parkování. Samo parkování. No. Tak jsem zvědavý. To je nějak moc lidí, ne? Jsem čekal nějaký návaly, ale dobrý. Aha, mezi ty pytle černý. To zacouvá, tak to bude dobrý. Ale jo. Bych mohl zvednout ruce nahoru, bychom věřili, ne? To já, no. Ruce nahoru. Aby jsme věřili. Já jsem si vedla, aby tam neměl ještě druhý volant. Přesně. Ještě jeden plyn dole a brzdí. To je trošku už závodní, ne? Co tam slyšet dole? Ty vole. Oho. Ale. Zvedne ruce. Vezvedne? No. Ale ty světla jsou pěkný, no. OK. Teď zvedne ty ruce. Ty jo, takhle blízko, jo. Ty fa, co víš, to selže, viď? Ale takový nízkej, ty jo. Tam se že vyšší. Ty brdě. To je dobrý sporták. Jo? Ne, jo. A jo. Oh. Konečně. Rápa. Ty prdě. Tak to je ono. To je druhý. Ty fodívej na to, ne. To já bych měl strach, že to nabourá. Ty krásko. Tak to je hustý. Co tady? Ale jak to nezvláš? Jak to nejde? Je to čí? Samo se? Jo, samo. Samo? On tam dá jenom zpátečku vždycky. Jo, to je jenom to jako... Ty vole. Fakt, že jo, ne? Ty vole. Jo, no, je tam, no. To je pecka. To tam nejde, když to je. Na okruhu. Jo. To jo, no.